starý mám radost. Takže ještě jednou ahoj. Děkuji všem, kdo vážili cestu zdaleka až do naší tradiční zasedačky Temnice. Protože doufáme, že snad letos nebudeme mít nějaký komplikovaný body, nejsou žádný volby, tak předpokládám, že by ten průběh dneska mohl být takový jako, řekněme, časově přívětivější, ale uvidíme, jak to bude probíhat. A pojďte rovnou, máme před sebou 3 body takový formální, a to musíme zvolit předsedajícího hromady, musíme zvolit návrhovou a mandátovou komisi. Předsedající nově podle jednacího řádu je potřeba ho se zvolit. Ten jednací řád máte v bilténech a budeme ho taky schvalovat, ale teď podle něho budeme postupovat. Jedeme takovou tou slovenskou metodou, když se zdá opticky, že většina je pro, tak nepřepočítáváme. Kdyby někdo chtěl dát přepočítat, může se samozřejmě ozvat. Kdyby to vypadalo nějak, že je to půl na půl, počítáme automaticky. Takže první bod za předsedajícího valné hromady, který bude řídit a bude sledovat, aby ten proces jel na programu, navrhujeme za výkonný výbor Petra Reše, který už to dělá roky a má v tom praxi. Takže bych poprosil, zvedněte lístky hlasovací, kdo jste pro. Zdržel se někdo hlasování? Je někdo proti? Ne? Fajn, takže schváleno. Další bod musíme zvolit mandátovou komisi. Na mandátovou komisi navrhujeme Janu Krtkovou, Helenu Mertovou a Míru Šramotu. Takže kdo je pro tohleto složení? Ani nebudu se ptát, jestli se někdo zdržel, je proti, to vypadá jasně. Zatím běží dobře. A návrhová komise zase by mohla pracovat ve složení Tomáš Frank, Roman Raška, Vláďa Rezek. Kdo je pro? Děkuju. Má někdo potřebu nechat přepočítávat nebo něco zřejmě nemá, takže tenhle ten bod programu máme hotový. A ještě bych tady dřív než... Teď bych poprosil hlavně, jestli mandátová komise může okamžitě se ujmout svojí funkce a začít rychle přepočítávat usnášení schopnost, kolik tady vlastně máme hlasů, jak na tom jsme, abychom mohli potom pokračovat dál. Takže to je něco, co nás teďka bude asi časově nejvíc brzdit, aby jsme dostali tenhle ten výsledek. A v programu dál máme potom, program vám ukážu a budeme o něm ještě hlasovat, takže to není tak, že to nemůže být jinak. Ale máme tady představení partnerů ČHS. Budu představovat partnery, který máme na letošní rok domluvený. Partnery, který byli v loni, vidíte v ročence. Jo? Takže vlastně partneři, kteří nás podporovali jak finančně, tak i nějakým materiálem, tak byli Lanex, který nám podpořil mládežnický závody a alpinistickou repre, což je nová aktivita, čili Lanex se pohybuje ve sportu. Pak je to partner Montura, italský, kterýho jsme vyměnili za Adidas, zásluhou Adama, který si ho přivez jako osobního partnera, ale zároveň Montura velice štědře podporuje naši reprezentaci dospělých, finančně i materiálně. Další velice důležitý partner je Rockpoint, který nám podporuje mládežnickou reprezentaci ve sportovním lezení. Potom máme partnera Singing Rock, což je tradiční partner horolezecký, od kterého nakupujeme spoustu jištění, kruhů a letos zase vyhráli výběrové řízení a budeme od nich nakupovat rádi i dál. Všechny jištění do skal, které vyrábějí, ten jejich sortiment je úplně bezkonkurenční. Těžko to mohli nevyhrát v zásadě, ale Singing Rock podporuje samozřejmě tohle jištění a část toho jištění nám dává zadarmo jako partnerský plnění. Nový partner je Unika, pojišťovna, se kterou jste možná doufám, že si všimli, že nám dala podstatně výhodnější podmínky na pojištění v tomto roce, než byly dřív. A zároveň nám ale dali i nějaké peníze jako partnerský příspěvek Unika. Potom je tady další partner, už tradiční Rohozec. Někdo vidím, že už ho má na stole, tak byl bych rád, kdybychom udrželi nějakou takovou víru, aby to nenarušovalo průběh, ale já myslím, že letos všechno proběhne. Bez problémů Rohozec nám dává jak peníze, tak i věcné plnění právě formou svých produktů. A potom další partner pro tenhle rok je firma Hudy, která podporuje jištění ve skalách.
Vedle toho máme ještě potom menší partnery, který vlastně nás podporují nějakou formou spolupráce. To jsou dvě stěny, Smíchov a Boulder Park, kde jsou vybudované reprezentační centra pro naši reprezentaci. Jsou tam nějaké speciální profily, na kterých můžou trénovat a nemusí kvůli tomu jít do zahraničí. To je vlastně taky významná podpora od nich. A tak jako rozjíždí se nám snad nadějně spolupráce s firmou Cider, Joker Cider, která vyrábí nápoj, cider z jablek, a slíbili, že budou dávat toulu z každého prodaného litru na jištění. Ale oni měli trochu problémy s tím, že se jim nějak nerozjížděla ta linka, ale to se jim to snad podaří líp, takže doufejme, že těch litrů budou vůbec schopní prodat nějaký takový množství, aby to bylo co nejvíc kruhů. Vedle toho máme partnery mediální, to jsou tři hlavní partneři, Lezec, Montana, Lidé a Hory. A další mediální partneři jsou Everest, Hory Info, Pohora a nový partner Svět Outdooru. Zároveň bych poprosil, jestli tady jsou někteří ty naši mediální partneři přítomní a chtějí něco říct, nějakou krátkou zprávičku, tak teď mají prostor. Píšeme. Není potřeba, píšou, referují. Takže děkujeme všem za spolupráci. Jsme rádi, že spolupráce s náma se nějakým způsobem buď to drží, nebo nově rozjíždí. Myslím, že je v tom řada nových impulzů, zejména co se týká nějakých mediálních výstupů, tak si myslím, že jsme v tomto roce hodně posílili, zejména na Facebooku, což je zase plnění, který partnerům můžeme nabízet a nějak s ním pracovat. A myslím, že ta oblast marketingu trochu začíná nabírat nějaký lepší vítr do plachet. Takže doufejme, že třeba partnerů časem budeme mít ještě víc, nebo budeme schopni s nimi tu spolupráci dál rozšiřovat, tak aby nám to pomáhalo zase s činností, na kterou jako vždycky se těch prostředků nedostává, musíme ji omezovat podle toho, kolik na ní dokážeme těch prostředků sehnat. Takže to je za mě v tuhle chvíli všechno a poprosil bych Petra Reše, aby dál pokračoval ve vedení valní hromady.